Zdravím u čtvrtého videa z War Thunder. Dneska zase hrajeme tanky a můžeme si dát bitvu s novou T50, co jsem si vyzkoumal. A teď si zkoumám T34, kterou to potom bude větší sranda. Připojili jsme se na mapu Battle of Hunter Forest. Nevím, proč se mi to nepřeložilo. A třeba tady třeba jsou úkoly zas obsadit, mám pocit, že 3 body, jeden bude tu, druhý tu a třetí tu. Takže je to takový dobrý spawnování. A musím si dát pozor na nepřátelský tanky, protože nás to hodí do vyššího matchmenky. Prostě do vyšších levelů, dalo by se tak říct, protože už máme T50, to je základní v tom levelu vyšším, a potom nejvyšší je T34, 75. Ne, 80. Mohl jsem jít rovnou s tou T-pad, ale... No dobře, půjdeme s ní rovnou. Pak si budeme muset rozvážně vybrat z tohle. No tak je to jenom jeden bod. The fuck? Jak můžete vidět, T50 je nádherné. Těšte se na T56. Tak, teď se budeme... Jo, už tam je R. Dělostřel a lehký tank. Jinak těžký tank se tu značí. To. Takový plochá čárečka. A potom z toho jsou 2 kolmice. Střední tank je takový obrátce, takový mostík. Tak, ten si nás krásně chce objet. Tomu bohužel naši nedovolí. A jak můžete vidět, už obsadili zónu. My se pokusíme teď něco odsnajpit. Už na to vidím. Nevidím. Tamhle vidíte Shermana. Budeme muset přepnout na podkaliberní střely, protože je natočen šelně. Už se na nás kouknul. Way. To nebyl on. Jauaj. Pěkně to schytal. Ne, mě hoří. Munice zhořela.
Tady vidíte podkaribelní střed. O, takový svině. Takže jdeme do bitvy s BT-7. Je to lehký tank, 45 mm kanon. Tady jdu tu. Těsním se na KV2. Od ní bych nechtěl být kousnutý, a to fakt ne. Protože to má 120 mm kanon. Taky T56 verze. Něco. To nevím teď jistě. Prostě na poslední T54 šestku. Možná bych neměl si takhle dělat. Mám jo, dobře, mám tank, ale není to terénní auto. Co? Tady vidíte normální střelu, která mě proletěla skoro skrz. Co to bylo za tank? Štuk 3. Aha. Odstřelovač. Tak. Pracně řečeno. Tak. Možná si byla se nevezmu tu T50, protože tam mě hází fakt jenom vysoko. Ze základní. My letadly. Což pro mě není moc dobré, takže moc docela prodělávám aj. Když se podíváte. Že? A mám dělostřeleckou podporu. Podívejme na tohle místo. Au. Co to bylo? Popiče, znádal se můj pancíř. What the? Oho. Poďo. Fašist. Bavíme se tohle. Ještě jim pomůže. Jakože. What the fuck? Stuk. And target.
Předběhnul mě. To jo. A to byla ta podkaliberní, já bych mě nepředělal. Když to má docela kanon. Bohužel, bitva už končí. Což je smůla. Ale teď tam bylo dost naší, tak proč se to neobsazovalo? Nevím, je to divný. Asi je to závod s časy. Já nevím ani. Ne. My jsme vlastně ani nezačali obsazovat. Ale proč? To je divné. Vidíte? Pěkně jsem prodělal. Tady vidíte tu T34, na kterou se těším. Radši nebudu zpívat. Jak koment při jednom gamerovým livestreamu. Ten byl docela dobrý. Všichni mu psali do toho. Nespívej, bože. A potom ve Futurecraftu. Naštěstí nespíval moc. Už bylo záchrana. Zrovna se připojím do bitvy, jenomže to chvilku potrvá. Proč se mi stane vždycky, když to řeknu tohle? Ono mě to nemá rádo. Ale to tu má... Jo, tady a tady bude obsazování bodů. Tenhle ten je nám blíž, tenhle tady bude, tady a tady teda správně. Ten je jim blíž, tenhle je uprostřed, tenhle bude nám blíž. A s tou T50 pojedu sem, protože to je dobrý sniper. Místo. Nejlepší by to bylo se stíhačem, což je myslím ten štuk. Nebo je to dělostřelectvo, já nevím teď přesně, jak se tu značí. Je to úplně jiný jak ve World of Tanks. To je taková menší smůla. Tak, T56. Oprči T50. Já už jsem tak... Proč tu máme jediný bod? Co to do prčic? A je tu loď? Ona je tu nepřátelská loď. Jak můžete vidět, jsem dupnul na plen, jsem tu jedinej. Dobře. Už se to objevuje. Bohužel i přede mnou, takže já nebudu mít obsazení. A je to už blízko. Jak je to, když tam jsou naše? Rozprdíme to. Aha, no je to dole. No dobře. Teď vám ukážu Banzai style. A teď mě musí někdo zachránit.
Se mi trochu nepovedlo. Musel bych mít větší rychlost. Pomoc. Fakt mě tu nikdo nevidí. No. Ten si troupne na toho, kdo je vzhůru nahama. Sípneš příště. Jako fakt. Ještě tomu nezabije on vůbec. Jen hoří munice. Fakt. Prostě na zabití. Dopro na Tyruta. Na jednu. Čelní pancíř. Ještě k tomu. Proč mě to musí tak srat, že mě to hází k Panzer 4?
Tohle je dělostřelectvo. Omlouvám se, toto není těžký tank, ale dělostřelectvo. Nevím, jak vypadá těžký tank, protože tohle vím, že je střední ta Panzer trojka. Těžký tank jsem ještě neviděl, takže mě nechte. Tam byl. A já viděl druhý, jo. Oni to tam takovým. Camping odmítám. Fatima. Bohužel letadla v tancích trošku se sekají. Nevím proč, je to tu asi hodně náročný. Když vidím, co tu všechno lítá. Ahoj, tak teď mě trefil. To je zmrt. Kundipál jeden. No, aspoň máme kila. Zničil jsem ho dřív, než tamten zničil mě. Pardon?
Tak, to bude k dnešnímu dílu vše. Jestli se vám díl líbil, tak nezapomeňte lajknout, když tak dát koment, možná když budete chtít odběr, tak čus.